První den spolu. Tradiční akce na Velkém náměstí se konala v úterý 1. ledna 2019. Od 16 hodin se na náměstí promítali na velkoplošné obrazovce reportáže z uplynulého roku a vedení města občanům rozdávalo čočkovou polévku a na zahřátí punč nebo čaj. Novoroční setkání se neobešlo bez deštníků, protože skoro celé odpoledne pršelo. Ale věřme, že nám do toho nového roku alespoň prší štěstí. Kvůli počasí, zejména kvůli silnému větru, byl o pár minut posunut začátek ohňostroje, který si ale po 18. hodině užilo plné náměstí. Město Hradec Králové vám přeje hodně zdraví a štěstí v novém roce.